Já si myslím, že štěstí je stav, kdy je člověk v přítomnosti. Není tam pozorovatel, není tam pozorovaný. Je tam jednota. Člověk je v naprostém souladu s přítomností. Nezajímá ho, co bylo, nezajímá ho, co bude. S jakousi zvláštní důvěrnou obeznámeností je v té přítomnosti, ale ne naprogramovaný. Nemá program. Program, on není koncipovaný. Krishnamurti to řekl nejlíp, jo? I když se nám to zdá složitý, to, co on řekl, ale řekl to úplně přesně. Člověk není v pasti stávání se. My se furt něčím stáváme. Někdo nám něco říká, my si to pořád, tohle znám, tohle neznám, to jsem taky zažil. Ne, tohle, to je zajímavé. Co to říká? Ne, to není štěstí, to je peklo. To je peklo. Štěstí je stav, ve kterém člověk čistě, právě bez toho naprogramování, bez toho stávání se, protože kdy se člověk něčím stává? Když opustí sebe. Proto existuje identifikace, permanentní identifikace, ona může být i negativní, to je jedno, jaká je, jo? Ale ta identifikace vlastně znamená, nejsem v sobě, nejsem to já. Já se musím identifikovat. S tou identifikací získávám pocit identity, ale identita je právě to, co mi chybí. To jsem si totiž nechal vzít. A vzniká to vlastně v momentě nějakým tom dětství, to jsem tady nechtěl úplně pitvat, ale představme si, že tam je situace, ve které ta bolest toho dítěte je taková, už neúnosná, a ono rozdělí sebe, utrhne kus duše, urve ho a obsadí ho ego. Tenhle kus obsadí ego. Je to první komplex, který vzniká. A tenhle urvaný kus je potom tím pozorovatelem a my jsme ten pozorovaný. Jo, je tady bytostný já, můj bytostný aspekt a je tady, dejme tomu, nějaký bytí jako takový. Ale to se rozdělí. U dětí to není rozdělený, tam je to stejný, tam je to totéž, ne totéž, je to sjednocený, je to v harmonii. Jo, proto je dítě šťastný. Nejsou děti, které jsou nešťastný. Stávají se nešťastnýma. Když se rozdělí, když utrhnou kus, jo, od té chvíle už nemůže být nikdo šťastný. Nemůže. Je tam pozorovatel a je tam pozorovaný. Komentátor a komentovaný. Jo? Soudce a jeho oběť. Ten, kdo je kritizovaný a ten, kdo kritizuje. Ale v momentě sjednocení, který můžete zažít vlastně v pouze, bych řekl, jako když jste teda na té cestě a jdete po ní fakt poctivě, tak vy vlastně jdete proti proudu. Proti tomu psychomentálnímu proudu. Jako v tomto smyslu. A postupujete jako dozadu, protože zjišťujete, co všechno jste ztratili. A berete si to zpátky. A získáváte sílu. A s tou větší silou můžete přijmout těžší břemena. To znamená hlubší disociace. Až dojdete k egu, ke vzniku ega. Nádherně to popsal jeden můj známý, který řekl, najednou cítím, co vnímá ten chlapeček, který se marně snaží zavděčit mamince. Marně. S tím se narodil, aby jí přinesl do života radost. A ona je nešťastná. A on se jí snaží utěšit marně. A ta bolest je taková, že urve kus duše. A to je ego. A od chvíle, kdy se vrátí zpátky na to místo, má tolik síly, že to uvidí a je dospělej a může si říct, a víš co? Tak se utěš sama. Jo? Protože jak někde říká Jung, vztah k matce je vztah k životu. Takže, jak může být šťastný někdo, jehož ego vzniklo tímto způsobem? Žádný ego vás nemůže učinit šťastným. Ego vás činí roztrženýma v duálním světě. Rozbitejma. Nemůžete být šťastný. Můžete být krátkodobě šťastný, když na tohle zapomenete. To je taky zajímavý, že jo? Člověk na to zapomene najednou, že jako vlastně to v prdeli všechno. Co je zvláštní, jako? Hergo, odkud se vzalo štěstí? Ježišmarja, a je to tady zpátky. Hypotéka, a je to v hajzlu. Ale v momentě pro mě štěstí je toto. Štěstí je stav mimo dualitu, v těžišti kříže,
kde není čas, není prostor, je jenom bytí, sjednocený bytí. To je pro mě štěstí.